Jsme na startovní čáře dalšího dílu pořadu Host dne. Vítejte u televizních obrazovek a zároveň vítám také své dnešní hosty. Tomáše Gongola, předsedu občanského sdružení Bez mámy, a Chrise Zacharia Lamek, tanzánského pracovníka sdružení. Pánové, vítejte u nás ve studiu. Dobrý den. Tomáši, organizace Bez mámy pomáhá v Tanzánii dětem bez rodičů. Za tu dobu, co tam funguje občanské sdružení, postavili jste sirotčinec pro kluky, stavíte pro děvčata, zháníte peníze, staráte se tam o to, aby tam nějakým způsobem ty děti žily, aby se jim dobře dařilo. K tomu ale potřebujete taky nějakou pravou ruku, nebo respektive prodlouženou ruku tady z Česka až v Tanzánii, a to je Chris. Je to tak? Je to přesně tak. My jsme ho dlouho hledali, protože, jak říkáte, tak je to skutečně činnost, která vyžaduje v podstatě celoroční péči. Je potřeba, aby ty aktivity tam byly nějakým způsobem koordinovány v průběhu celého roku, a my tam přeci jen vzhledem k tomu, že máme civilní zaměstnání tady v České republice, tak nemůžeme být po celý rok. Jezdíme tam 2krát ročně, abychom všechno zkontrolovali, ale potřebujeme tam nějakou operativu, a tu nám zajišťuje právě Chris, který je člověk, který sice vyrůstal v Africe, ale on má takové trochu evropské myšlení a takového tam najít je opravdu velice těžké. Je to takový náš poklad, který si tam takhle opečováváme a se kterým tam takhle spolupracujeme. On je schopný dělat s internetem, což taky není úplně normální, a posílá nám vlastně aktuální fotky, reaguje okamžitě, když potřebujeme nějakou informaci, jezdí za sirotky a tak dále. Takže to... Jsme spokojení za to, že ho máme, jsme moc rádi. Tak to věřím. Chrisi, jak náročná je vaše práce? Co všechno je vaším úkolem? My job is not challenging much because it's not very difficult. Moje práce není velkou výzvou, protože není moc obtížná, ale občas stojím před nějakou tou výzvou, protože někteří lidé si myslí, že dobrovolníci mi musí dávat spoustu peněz. Vždycky si myslí, že jsem v balíku, což pochopitelně není pravda, ale já se jim snažím vysvětlit, že tyto peníze pochází od lidí z České republiky. Takže já nemám tolik peněz. To jsou ty vybrané v rámci tohoto projektu. Já dělám docela hodně, co se týká tohoto projektu. Musím všechno skoordinovat, musím vyřídit finance, dát pozor na to, že vše běží podle plánu, a musím podat podrobnou zprávu o prostředcích, které použiji, když dostanu peníze z České republiky. Určitě se nabízí otázka, jak to všechno začalo, jak ta spolupráce začala. Je to docela úsměvné, ale celá ta věc začala, když jsem potkal Ondru Horeckého v mém obchodě, kam si přišel koupit nějaká CDčka, aby si na ně uložil snímky z foťáku. Já mu říkám, že by to stálo 4 000 šilinků, ale on si stěžoval, že to je příliš drahé. A já mu říkám, OK, a odkud vlastně jsi? A on mi řekl, já jsem z České republiky. A já na něho, ahoj. A on se začal smát a říká, jsi legrační. Nikdy jsem neslyšel žádného černocha mluvit mým jazykem. A já na něj ještě česky, jak se máš? A on se zase smál, a tak jsme se seznámili a já se ho zeptal, co dělá, a on, že pomáhá místním sirotkům. OK, pomáháš mým lidem, tak to máš jenom za 2 000. Tak tady jste 2 měsíce. Jaký je váš úkol tady v Česku v letošním roce, protože není to poprvé, co tady jste? Když jsem v České republice, snažím se přiblížit Afriku Čechům, protože většina sponzorů nikdy v Africe nebyla a netuší, jaké to v Africe vlastně je. Takže já se jim snažím Afriku přiblížit a říct jim o našich projektech v Africe, jak to funguje, jaké máme pokroky, kde jsme začali a co se do dneška všechno událo. Tomáši, ono asi je hodně důležité, aby jste získali co nejvíce peněz, a je důležité, aby o projektu právě proto co nejvíce lidí vědělo. A to je možná taky úkol pro Chrise. Je to přesně tak. Přeci jen se snažíme rozšířit ten okruh těch, kteří nás podporují, a přeci jen, když přivedeme tady Chrise a když máme tu možnost se prezentovat nejenom těmi našimi představami o Africe, ale také tím, že tady přijde někdo, kdo v Africe žije, tak je to takové bezprostřednější. Lidé více chápou situaci, mohou se zeptat na otázky, takže děláme s ním spoustu prezentací, přednášek, tady televizní vystoupení není taky první. Takže snažíme se využít to na maximum tak, aby jsme dali vědět o problémech v Africe, o tom, jakým způsobem je snad i možné je řešit, jak se posunout dál takhle společně. A říkáte, že lidi to zajímá. Co je zajímá nejvíc? Co se nejvíce ptají Chrise? Ty otázky na Chrise jsou různé. Lidi zajímají hodně rozdíly ve způsobu života, v tom, jakým způsobem vlastně lidé vůbec v Africe přežívají, protože u nás je taková představa, že všude se v Africe bojuje, že všude jsou samé šarvátky a vypalují se domy,
A ono to tak není a Christo vždycky vysvětluje a popisuje, že v podstatě Afrika je kontinent, že to není jeden stát a že se stát od státu ta situace v Africe liší a že nemůžeme porovnávat třeba Tanzánii, kde tedy působíme například s Kongem nebo s Etiopií, že ta situace je skutečně jiná. Kdybychom se vrátili k projektu, kvůli kterému tady zejména jsme, vy pomáháte zejména sirotkům. Kde jste je tam vlastně všude našli, anebo kde je stále nacházíte, protože zatím tam máte umístěno v sirotčinci 15 kluků, jestli to říkám správně, ale to není konečný počet. Je to tak, ten sirotčinec je plánovaný celkem pro 40 kluků a ten druhý, který stavíme, pro 40 holek. S tím, že v této chvíli je v sirotčinci pro kluky 15 kluků. Jsou to děti, které jsme našli bez nějakých prostředků, bez pomoci nebo ve velice špatných podmínkách v těch okolních vesnicích. Případně my spolupracujeme s jedním řeholním řádem a ten řeholní řád má různé misijní domy po celé jižní Tanzánii a oni, když najdou někoho takového potřebného, kdo potřebuje nějaký záchytný bod a tu pomoc, kterou můžeme poskytnout, tak je přivedou a tímhle způsobem ty děti k sobě dostáváme. Možná pro vyobrazení pro naše diváky. Kolik financí potřebuje jedno dítě, jeden sirotek na rok, aby pokryl vlastně veškeré ty své potřeby? A liší se ta situace pro děti, které jsou na základní a které jsou na střední škole. Přeci jen ty náklady na střední škole jsou o něco vyšší. Na základní škole to dělá 5 000 korun a na střední škole to je asi 7 500 korun. Záleží samozřejmě na tom, jaké vzdělání tomu dítě chceme poskytnout, protože pravdou je, že vzdělání v Africe je placené, to znamená, čím samozřejmě lepší škola, tím větší školné. My se snažíme to udržet na nějakém průměru na státních školách, takže v těchto zhruba cenových relacích se to pohybuje. Na vzdělání pro sirotky kladete docela velký důraz, proto i mnozí dobrovolníci, kteří tam jezdí, tak pomáhají vyučovat. Je to tak? Je to přesně tak. I teď v létě plánujeme misi, na které budou účastní také učitelé angličtiny pro střední školy, takže je to tak. A Chris vždycky má na starosti ty, jestli to takhle můžu říct, ty dobrovolníky. To je jeden z jeho úkolů také a máte prakticky nejenom to své území Mahanga, ale jezdíte i do dalších částí Tanzánie. Jak velké území občanské sdružení Bez mámy mapuje prakticky? Je to tak, že vlastně kolem Mahanga v těch okolních vesnicích, možná v rozsahu zhruba 50 kilometrů, jezdíme vlastně po vesnicích, hledáme děti, zjišťujeme, v jakých jsou podmínkách, vybíráme je podle toho, jak nutná ta pomoc je, tak abychom skutečně vybrali prioritně ty případy, které jsou takové nejožhavější. S tím, že ale ty děti, které k nám přicházejí právě díky tomu, že ten řeholní řád je rozptýlen po celé jižní Tanzánii, tak v podstatě z celé té oblasti kolem regionu Mbeya, takže v okruhu možná 500 kilometrů kolem tady toho centra. Chrisi, jak vnímáte vy jako Tanzánec tu pomoc Čechů, organizace Bez mámy? Jak to tam vidíte svýma očima? I see Bez mámy as a partner in developing. Organizaci Bez mámy vnímám jako partnera v rozvoji mé země. Přináší podporu mým lidem. To je sice zodpovědnost mé vlády, ale ta je příliš zaneprázdněna budováním infrastruktury. Víte, když nemáte dobře vyvinutou infrastrukturu, je těžké se pohnout dopředu. V tomhle případě se proto nemůže vláda starat o všechno. A Bez mámy vidím jako partnera, který se snaží rozvíjet naši zemi, protože Bez mámy se stará o vzdělávání dětí v naší zemi, které v budoucnu, možná za 10 let, si budou schopny najít práci. A Bez mámy dává těmto dětem potenciál. A lidé v Mahangu, kterým se tato podpora dostane, považují organizaci Bez mámy za otce, protože nikdy nic takového neměli a teď mají něco, co jim dává šanci na lepší budoucnost. A děti někdy oslovují Tomáše otče. Tyhle děti jsou sice sirotci, ale teď mají tátu, který je v jejich životě podporuje. Tomáši, vy jste letos vyhlásili rokem Bez mámy. Je to tak? My jsme si hráli se slovy, které jsou možné vlastně využít kolem DMSek. Je to myšlenka, která stojí v podstatě na možnosti každého obětovat 1 korunu denně a tady tímhle způsobem se mu vlastně každý měsíc odečte 30 korun z jeho kreditu a z toho vlastně 28,50 jde na projekty Bez mámy, což vychází zhruba 1 koruna denně.
Už jsme naznačili, co všechno máte za sebou v Tanzánii, co plánujete stihnout v letošním roce. My bychom letos, pokud se bude dařit, a to znamená, pokud získáme dostatečný počet finančních prostředků, to znamená, pokud budou lidé štědří, bychom chtěli dostavit ten sirotčinec pro holky. To je taková ten hlavní cíl letošního roku, pokud jde o výstavbu. Samozřejmě plánujeme... Jenom já vám do toho skočím. Kolik potřebujete peněz, abyste dostavili sirotčinec? Na to dostavení sirotčince budeme potřebovat ještě asi zhruba 300 až 400 tisíc korun. Což není malá částka, ale není to zase tak hodně. Jsme pokročili. No. Ale my plánujeme samozřejmě i letní misi, to znamená, té se můžou účastnit také dobrovolníci, kteří tímhle způsobem samozřejmě můžou pomoci přímo na místě, právě ty učitelé, zdravotní sestry a tak dále. To znamená, kdybychom vyzvali naše diváky, aby pomohli v Tanzánii, nebo respektive projektu Bez mámy, co můžou pro to udělat? Můžou nám samozřejmě poslat nějakou tu DMS-ku, mohou nakoupit v našem e-shopu darexafriky.cz, kde se prodává originální africké umění Tinga Tinga. Mohou nám samozřejmě poslat částku přímo na účet. Krom toho snažíme se také zapojit do celého toho projektu podnikatele, takže máme například rozjetý projekt s kávamaty, takže pokud se někomu podaří umístit někde nějaký automat na kávu, pak 2 koruny z každé kávy vlastně jdou pro nás, takže pokud někdo ví o nějakém místě, kontaktuje nás, tak my skrze tady tuhle společnost jsme schopni tímhle způsobem vlastně zajistit další financování. Pánové, já vám oběma děkuji za čas, který jste věnovali našemu pořadu Host dne. Projektu přeji, ať vše klape tak, jak Děkujeme. to máte naplánováno. Chrisovi přeji, ať se tady jeho mise zdaří a ať se v pohodě vrátí s krásnými zážitky z Česka do Tanzánie. Mějte se moc hezky. Vám děkuji za pozornost. Shledanou.